Nikos. Ahoj! Teď jsme tady u dalšího videa, tentokrát budu plnit testy, protože Roman to úplně posral. No, já jsem, sorry. Já jsem to posral. Viděli jste to viděli, protože to jsem fakt posral s tím GGem. To jsem byl u čtvrtý otázky a chcípnul telefon. Chcípnulo mi natáčení. Joha, a ještě vole, ty jsi mě úplně špatně. No nic, tak jdeme na testy, jo, já si to přepnu, jsme tu. A on si vybral svoje. Já si ze seriálu Futurama. Takže to zapneme. No. A jak to? A jdeme na to. Musíš číst ty otázky. Ty musíš číst nahlas. Já vím, tvá role v partě by se dala popsat jako smoláčka. Nahlas. Která všechno udělá, tak která do toho čempice, tak která říká, co je potřeba udělat, která co jsem já, Rostomilej? No to jo. Nebo počkej. Všichni říkají, že jsem Rostomilej. No, jsem to Tak, tak já jsem si... Ale já jsem nejrostomilejší, když spím. Ježiš, já jsem si říkal, že jsem Rostomilej. No, jakou pozici bys chtěla mít na vesmírné lodi? Já myslel na sex. No, já přesně taky, jako pozici. Proč tam kurva napsáno chtěla? No, protože je to pro... No, protože je to na HPD. Ne, tam jsou třeba upíří testy. Ty vole, mě je to úplně uprdele. Jakou pozici bys chtěla mít na vesmírné lodi? Pošlíček, kapitán, majitel, kuchař. Kapitán! Jak reaguješ na nebezpečí? Čelem. Snažím se to. Bez jaký barvy si nedokážeš svůj život představit. Ty vole, tady je, kámo, bez jaké barvy si nedokážeš svůj život představit. Bez červené, bez fialové, bez šedé, to chápu. Dovedu si představit svůj život bez jakékoliv barvy, anebo bez růžové. Bez růžové dokážu. Takže bez růžové. Jo, bez růžové, že by nebyl. No tak to bez jakékoliv barvy, vole. Bez růžové, jako že by ses kdyby tam byla žlutá, tak. Tak to je úplně eňo. Ideální prázdniny jsou takové, kdy najdu svou životní lásku, tak to ne. Stihnu spousta zajímavých produktivních prací. Ne. To fakt ne. Fakt ne. Zavřu se ke svým knížkám a věcem, které mě zajímají. Tak to ne. Nemusím nic dělat, ne. Jo, to bych bral. Zbalím co nejvíc kluků. Ale jak probíhají tvoje prázdniny? No, nemusím nic dělat. No ne, no musím něco dělat. Zbalím co nejvíc kluků. Cože? Stihnu spousta zajímavé produktivní práce. To je moje. Jaká je tvá největší ctnost? Cože? Co to kurva je? Míru milovnost, činorodost, cudnost, pokora, středost. Nevím, co to je, tak podle mě míru. Já vím, co to je. Co seš? Prostě třeba, že by si byl míru milovnej a tak. Já jsem činorodost. Pokora. Já jsem pokora. Znáte na Romane, počkej, co si myslíš o lásce? Hledám toho jediného pravého. Až přijde, tak přijde, ale očekávám, že to bude princ na bílém koni. To je pro mě. Princ. Kurva. Do piči. Kluci. Romane. Kluky každou chvíli střídám na pravou lásku mě.
Romane, pojď sem, mám nápad. No. Mě kluci vůbec nezajímají, to je pro mě. Já bych řekl, fakt. Jak to, že já tě nezajímám? Já myslím jako o lásce to je. Jakou super schopnost bys chtěla? Létání. Obrovskou inteligenci. Abych zabila. Věcí.